Tak co myslíš, Tony? Řekněme si pravdu. Jsme bez jídla. Jestli chcem přežít, musíme udělat jedinou věc. Doufám, že nemyslíš. Jo. Jestli chcem přežít, musíme sníst chudáka Harry. Jo. To přece nejde. Proč? Nejsem mrtvej. Ale jsi vážně nemocný. Vymkl jsem si kotník. No. Jsi bezvad statečný chlap. No, půjdu se projít. Hned jsem tu. S Bohem, Harry. Lavina v rovině. Kde by to řekl? Nepoví někdo pár slov? Jistě. Duste na mírném ohni. Dochuďte vonými bylinami. Amen. Dobře, sníme ho. Ale nezapomeňte, byl to dobrý kámoš. Kluci, vím, že je to pro nás hořký sousto. Představme si, že jíme hodně velký kuře. Ty máš ale kliku. Dostal si psací kost. Zvláštní, viď? Totiž, že jsme vážně snědli lidskou bytost. Víš, říká se, že jak to jednou uděláš, znecitlivíš. Já tomu nevěřím. Po Kýsovi se zlehla zem. Říkal jsi, že ho přepadla medvědice? Ano, vstyčila se za ním, popadla ho do pracek a utekla mezi stromy. Nemohl jsem mu vůbec pomoct. Takovou bezmoc jsem ještě nezažil. Naštěstí jsem střelil holuba. Dáte si šašni? Děku, opatrně s tou puškou! Za 20 minut oběd. Pane bože, ty jsi zešílel. Vždyť ty ušíš i vlastní nohu. Přepuštěný máslo? Gáblík.